Hezké nedělní poledne, vítejte u pořadu, který je plný dobrých nápadů, šikovných receptů a zajímavých inspirací. Dneska se s námi vydáte do pražských Bohnic. Když název téhle pražské čtvrti vyslovíte předrodilým Pražákem, tak si poklepe prstem na čelo. Má to totiž pro něho stejný obsah jako třeba pro Brno Černovice nebo pro jižní Čechy Dobřany. Nevím, jak tam v Dobřanech nebo v Černovicích, ale tady v pražských Bohnicích, v psychiatrické léčebně, najdete spoustu všelijakých šikovných nápadů, ze kterých se lze poučit. Ale my vás dnes pozveme i na jiná místa. Mimo jiné se dozvíte, že svoji renesanci teď prožívají kovové zárubně. Už to ovšem nejsou jen plechová futra, která se napevno zazdí jednou provždy. Ta dnešní mají řadu vychytávek a předností. Zastřešit si bazén na zahradě můžete plastovou bublinou, která moc parády nenadělá, anebo jako Marek Surma z dlouhé loučky dřevěnou konstrukcí. Povíme vám, jak to udělal. Jestli vás letos také trápí vosy, tak určitě oceníte novinku, která dosáhne na jejich hnízdo až do 7 metrů a umí je ve vteřině zlikvidovat. Ale nejdřív se zastavíme v pražských Bohnicích. Tady se stará o kočky paní Dagmar Šeberová. Kolik let už tady pečujete o ta zvířata? No, v psychiatrické léčebně letos to bude 17 let. No, tak to blahopřeju, jste tak dlouho vydržela. Řekněte mi, jak se sem ty kočky vlastně dostanou? No, většina koček je po pacientech a pacientů. Jo, většinu, ty starší kočky, ty jsme odchytali, když tady byly takový polodivoký, ne polodivoký, ale plachý. No a když máme volnou kapacitu, tak vypomáháme samozřejmě i lidem, kteří jdou do nemocnice někam jinam, například na František a podobně. Ti pacienti za těmi kočkami si mohou přijít, pohrát si s nima? Samozřejmě. Můžou za nima přijít, jo, provádíme tady takzvanou katerapii. Na to je potřeba doporučení lékaře, že pacient může mezi zvířata a že nemá alergii. To mluvíte o pacientech, ale kdyby chtěl přijít někdo zvenčí a některá ta kočička by se mu mimořádně líbila, může? Samozřejmě může, může si ji i osvojit. To jsou takzvané kočky, kterých se pacienti už zřekli. A jak vy zjistíte, že mají dobré podmínky? No, člověk, takový člověk, který si chce pořídit zvíře, v první řadě musí mít vlastní byt, samozřejmě. Ne být v podnájmu nebo někde v jednom pokoji a podobně, jak to dělají studenti. A potom nějaké zkušenosti, aby měl s kočkama. Pokud nemá, dostane starší kočičku klidnou a podepisuje smlouvu a samozřejmě ho vyspovídáme. Musí mít zajištěný okna, pro kočku záchůdek, dostatek finančních prostředků, aby kdyby zvíře onemocnilo, aby mohl zaplatit veterinu. No, teď se všechno zdražuje, tak samozřejmě dostatek finančních prostředků, aby měl i na žrádlo a na stalivo. Vy ovšem necháváte ty kočky očkovat, kastrujete je, to taky něco stojí. Kdo to platí? Samozřejmě, když si někdo přijde pro kočičku a chce osvojit si ji, tak zaplatí kastraci, očkování a převočkování. Celková suma je zhruba tak kolem 12-1300 korun. A máme ještě jednu podmínku, v případě, že by mu kočka nevyhovovala, to znamená, že by se s ním nezžila, nebo náhle onemocněl i za rok, za dva, trváme na tom, aby kočku vrátil sem a nedávali ji příbuzným nebo někam jinam, ale přímo sem. V tom případě vracíme i peníze. Moc děkujeme, tak to byly rady pro vás, kterým doma chybí kočka. A teď pro ty, kdo se chystají něco pěstovat. Takovéhle posezení pod pergolou je velmi příjemné až do okamžiku, kdy okolo nás začnou kroužit vosy, komáři, mouchy, kdy nám do tohle skvělého koláče polezou mravenci. Máme mi vůbec šanci se v létě tohle obtížného hmyzu zbavit? Určitě šanci máme, je to skutečně velmi nepříjemné a proto jsou velmi oblíbené aerosoly. Jakým způsobem je používáme a slouží nám pouze k zahubení nebo nám můžou sloužit v nějaké formě i jako prevence? Dneska už existují aerosoly, které vlastně mají novou účinnou látku, kombinace vlastně třech těchto látek a rychle ten hmyz hubí.
tím, jak máme problém s komárama, s mouchama a vlastně ostatním létajícím hmyzem, tak je určitě dobré používat právě aerosol, který je na tento létající hmyz určen. Samozřejmě pokud mravenci nám tady do talíře vniknou, po případě nás obtěžují další štěnice, blechy a tak dále, tak vlastně můžeme používat aerosol, který je určen pro jak létající, tak i lezoucí hmyz. Jakým způsobem bychom měli ten aerosol aplikovat, aby byl co nejúčinnější? Buď můžeme přímo postříkat ten daný hmyz, samozřejmě nemůžeme stříkat v blízkosti třeba potravin a tak dále, jo? Takže jako vyloženě na ten hmyz. Nicméně také lze i preventivně si třeba kolem pergol nebo kolem oken, dveří nastříkat právě tady tento aerosol, který nám v té chvíli slouží jakoby repeletně a ten hmyz nám potom dovnitř nepůjde. Můžeme tenhle aerosol kromě pergol a různých zahradních domků například použít i v interiérech? Ano, právě že můžeme. Oba dva tyto typy jak na zahradách a ostatních venkovních prostorách, tak i vlastně v bytě. Navíc vlastně výhodou tady toho aerosolu pro létající i lezoucí hmyz je to, že obsahuje praktický aplikátor, pomocí nímž můžeme tu účinnou látku vlastně nastříkat do různých škvír, za skříní a tak dále, kde vlastně se s tím sprejem nedostaneme. Ovšem mým největším problémem letošního léta je vosí hnízdo, mm-hmm. Mám dokonce dvě na své chalupě. Pomohl by mi tento aerosol zbavit se těch vos a těch hnízd? Pro vlastně hubení vos je skutečně dobré používat přímo přípravky, které jsou na tyto vosy určeny. Můžeme použít vlastně tady ten aerosol na vosy s tím, že obsahuje vlastně dvě účinné látky. Jedna vlastně tu vosu i hned paralyzuje a druhý poté i hned usmrtí. Tenhle aerosol je nepoměrně větší než ty dva předchozí. To je z toho důvodu, aby se tím dala vyhubit i ta velká vosí hnízda? Hlavní důvod, proč je vlastně takhle velký, je to, abychom mohli vlastně vosy hubit z větší vzdálenosti. Tato láhev je vlastně speciálně natlakovaná tak, ať můžeme vyhubit až do 7 metrů tyto vosy. Jaká je nejvhodnější denní doba pro hubení hnízd, nebo je to jedno? Není to jedno, nejvhodnější doba vlastně pro hubení vos je buď v podvečer, anebo brzo ráno, kdy vlastně v hnízdě nebo kolem toho hnízda se vyskytuje nejvíce těch vos. Když tam aplikujeme tenhle aerosol, je potřeba to třeba druhý den nebo třetí den zopakovat? Právě že vůbec potřeba není, protože již za pár hodin, kdy vlastně hnízdo postříkáme tímto aerosolem, už vlastně to hnízdo nejeví žádné známky života a je vyhubené. Na plodové zelenině, zejména na paprice ve sklenících nebo pařeništích, se velmi často vyskytují svilušky. Jedná se o drobného škůdce, který způsobuje vysátí listů, na kterých se v zápětí vytvoří šedorezavý povlak a typická pavučinka. Rostliny ošetřujeme akaricidním přípravkem formou postřiku, a to vždy při prvních příznacích napadení, na vrchní i spodní stranu listů. U postřiku je vhodné k přípravku přidat také smáčedlo. K vyhubení svilušek aplikujeme vždy 3 postřiky ve 3 až 5 denních intervalech. Kolem domů nebo na zahradách, především pak po sklizni, se velmi často vyskytují nežádoucí plevele, které je velmi vhodné odstranit postřikem pomocí tzv. Totálních herbicidů. Cílené nežádoucí rostliny přijímají účinnou látku pouze svými zelenými částmi a přípravky tak nehubí semena v půdě. Jedná se především o aplikace na cestičkách, kolem plotů, mezi dlaždicemi nebo po sklizni k odplevelení pozemku. Při aplikaci je potřeba dát pozor, aby nebyly zasaženy kulturní rostliny. Hledali jsme tady v areálu Bohnické léčebny bazén ke koupání, ale nenašli. Ale na našich zahradách těch bazénů, zvláště zastřešených, přibývá. Většinou jsou to takové plastové bubliny a z některých tam ze stropu odkápává voda na hlavu koupajících. Ale když byste si postavili zastřešení, jako to udělal pan Marek Surma z Dlouhé Loučky, pak vyřešíte i to, že to zastřešení na vaší krásné zahradě nebude vypadat jako pěst na oko.
Když jste nám napsal do receptáře, že jste se rozhodl zastřešit svůj bazén dřevěnou konstrukcí, tak jsem tomu ani nechtěl věřit, protože voda a dřevo se nemají rádi. Jak vás to vůbec napadlo, zastřešit bazén pomocí dřevěné konstrukce? No, my když jsme ten bazén si nechali postavit v loňském roce, tak jsme začali přemýšlet o zastřešení, že? A dívali jsme se po internetu pod hliníkových přístřešcích a to se nám moc nelíbilo, protože ta zahrada je dost taková rustikální a nezdálo se nám to, že se nám to sem hodí. Tak já vlastně dělám ze dřevem, tak jsem začal přemýšlet o dřevěných přístřešků. Jak se vám podařilo docílit toho, že vy tady máte tu dřevěnou konstrukci úplně suchou? Protože já jsem zvyklý u těch zastřešených bazénů, že neustále někde kondenzuje vlhkost a je tam vlhko. No, sucho je tady díky tomu, že hřebenu je udělané odvětrání. Když se podíváte, je tam vlastně průduch přikrytý z vrchu hliníkovým plechem a dále všechny vlastně prostředky toho přístřešku jsou otevíratelné posuvnými dveřmi. Z jakého druhu dřeva jste se rozhodl, že si přístřešek uděláte a co jste použil jako výplně? No, dřevo jsem přemýšlel nad tvrdým dřevem, ale zvolili jsme modřinové dřevo, jelikož je plné smůly a smůla velice dobře odolává vlhkosti. A výplň jsme dali z dutinkového polikarbonátu, který je i izolační, i dá se říct, vlhkosti taky dobře odolává. Jakým způsobem jste zajistil bezpečnost otevírání dveří, hlavně kvůli dětem? No, každé dveře mají vlastně zadlabaný zámek, který má západku tam proti tomu plíšku. Když se vlastně otočí, tak západka zapadne a dítě by to hodně těžko otevřelo zvenku. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu z výrobkové řady Argin Max, která nabízí účinnou pomoc v oblasti sexuálního a partnerského života. Ten, kdo správně odpověděl na otázku, jaké jsou hlavní výhody užívání volně dostupného přípravku Argin Max Forte? Za A. Dlouhodobě zlepšuje erekci a sexuální výkonnost a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce. Vyhlašujeme vítěze soutěže o cenu z výrobkové řady EFI, která obsahuje produkty na problémy s pohybovým aparátem, celulitídou a krém proti vrázkám. Ten, kdo správně odpověděl, že hřejivá emulze EFI Orange obsahuje výtažky z těchto přírodnin, za A, borovice a kaštan, a byl vybrán, vidí své jméno na obrazovce.